Čau lidi, já jsem Knife a to už příště říkat nebudu, kdo jsem, to měl jsem všichni znát. Vítejte u nové série, jak vidíte z názvu, Kostičkované dobrodružství. Je to první díl. Je to ze serveru, vítejte, takže prostě IP dostanete do popisu, to určitě jo. No a tak si ukažte, tak to tady napsané. Vítejte na kreativní Minecraft serveru. Přejeme vám hodně štěstí. Než začnete hrát, pozorně si přečtěte pravidla. Než začnete hrát, mám tady kamenné nástroje a rozbitej, jakože toto brní, takže pravidla obchodu. Cena parcely je 100 něco. Zákaz stavění, využít maximálně 20. No to já asi stavit tak dřív, teda tak brzo určitě stavět nebudu, takže pravidla serveru. Zákaz nechávání špiček stromů, pokácet strom bez vršku. Zákaz kopání do země pod sebe, kostka jedna kraděna, ok. Zákaz používání cheatů nebo výhodňujících modů. Zákaz urážení ostatních hráčů adminů. Ne. Zákaz spamování. No, tak to myslím, že zákaz ničení neloknutých staveb, zákaz bezdůvodného ničení světa, zákaz stavění nesmyslných staveb, zákaz psání caps lockem, zákaz zneužívání bugů, dobrá? To je něco, nevím, co tam mělo být. Pokud se budete chtít zeptat na něco admina, pište rovnou. Otázka, na kterou chcete se zeptat. Ceník ty ve mě nemají jídlo. Nevadí. Měnou takové servery, kde prostě tě pošlu, kde můžeš co dělat, co budeš chtít, teda jakože pravidly se musíš dodržovat, ale jakože můžeš prostě stavit cokoliv. Třeba survival games to mě vůbec nebaví, protože já nevím prostě co. Mě to nebaví. Tak. No tak ještě minutku někam dojdem, uděláme si nějaký provizorní dřevěný domeček, no a já to ukončím. Co jiného bys tam chtěl dávat, že? Tak, jsme to okolo. Nemáme sice, takže jídlo není a zombajzáci bude nejvíc, jo. Zombie, vtip mě. Ten má i toto. Je to na verzi 1.6.4. Kdybyste mě někdo ptali, jak jsem udělal, že má Minecraft 1.4 a nekoupil jsem si ho, já jsem si ho teda jako koupil, ano, nechápu jak dát ten skin, ale to, vidíte, jsem takový skin, protože nevím jak udělat, jak dát, teda, že jsem takový, jak kdyby varezák, akorát, že nevím jak se dá skin, takže vypadám takto a každý mě považuje, že nejsem. Že jsem si Minecraft nekoupil, ale já ho mám koupený. Kdybyste to chtěli, tak vám můžu dát do popisu videa, jak si udělat Minecraft na 1.6.4. Tak. No já to někam dojdu, tady si pokácu první strom, hen třeba. První